Vadit. Halo, máme úterý 18. listopadu, 6. hodinu a 1 minutu, což znamená, že začíná pusa od muzy. Ano, tenhle ten kulturní koktejl zrovna teďka šejkuju a 2 hodiny vám ho budu podávat v pořádně řízným stavu. Dneska hosta nemám, protože jsem si říkala, že když tady hosty mám, což jsem ráda, protože jsou to vždycky zajímaví lidi, tak ale nestihneme si toho moc říct a nestihnu vám vás pozvat na tu spoustu akcí, které se všude dějí. Takže tentokrát to bude bez hosta, ale o to víc si můžeme popovídat a o to víc věcí se dozvíte. Teda aspoň doufám. Každopádně frčíme první hodinkou a já vám na úvod pustím novinku na M Rádiu.